Nejdřív jednu baru. To nemůže skákat. Toho prostředního lana, do toho. Takhle. Se na to jakoby nahní, tak ho máš takhle před sebou. Před sebou. No, tak. Báro, ty to jdeš, jak když to máš zvárnout za 5 minut všechno. Hele, tam jak jsou, podívej, tamhle jak je ta holčina teď, Gabi. Myslíš, že to tam zvládneš? No ale co, jo. Nejdřív jednu. Gabi, tady se leze po kolme, to ty sítí. Sleduješ? Jo. Ale Adam ti mává. Ahoj. Báro, tady budeš taky potřebovat. Ahoj. Báro. Ne, tady ne, tady ne, tady ne. Čau. Báro. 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 Čau.
Ztratila se nad váma. Jste nad váma. On je tady. Začni se. Ale ty kova. Tady je ten plotá. Kde? Tady. Takový ten celý, vidíš? Ta elektrika. Ten navíc, tak se chytí. Co se drž, Barčo, jenom obouma rukama se takhle drž, no. Chyť se nejdřív tou rukou jednou. Tudy má nechceš? Hele tady, podívej, tamhle jde Gabi, hele. Ani když ti pomůže, tak pojď zpátky, jdeš zpátky. A proč bys nemohla zpátky? Pojď. Neboj, jednou ruku natáhni. Pojď tady, jak ten jde, tady kolem toho, nemusíš vložit přímo potom. Musíš tady kolem, takhle. No, tak pojď. No a už se drž. No vidíš, takhle to dělej furt. Neboj, drž se. Nekoukej na mámu, to tam není máma to ani neví, kde je. Máma hlídá fotbal. Furt se drž rukama. No jo, jak je tam ten most, tak oni prolezou pod tím mostem. A to je dobrý, že to je celý že nemůžeš podejít. Ty koukáš všude možně okolo, ne, co máš dělat. Ale taky dejchej u toho, aby se neudusila. To je zatím nejtěžší, viď? Tady je ta bála. Musíš dejchat, Barčo. Nemůžeš stát úplně pod ní, kdyby spadla tak jako. Já to smí chytit. Pomalu to je hrozné. Protože to zavostřuje, to si můžeš vypnout. Si oddechni. Bári, to nemusíš udělat všechno za 10 minut. To nemusíš všechno proběhnout za 10 minut. Jak jako pomalej, že to pomalu chodí. Ne, no taky, ale jako než se něco udělat, teď jsem dal zpět, trvá to 5 sekund, to nikdo nedělalo. Lollipopem. Si odpočin, si vyklepej ruce taky. To na to nejsou ani žádný rukavice. No tohle, že by si vzal z domova. To je to stejný, Barčo, úplně. No. No, si to rozhoupni a chyť se zase rukou. To dáš? To dáš, Barčo. To je úplně to samé jak předtím, ale tady máš větší klacky. No, rozhoupni si to tou nohou. No, vidíš. No a je to první a už to jde. Ten je jednoduchý. Šlápni si na toto. Po bokách, no, na to polínko. A i na to druhý, aby si to nepřihnul. Chceš jako vyvážit, Báro, to? Když tu ručku natáhnout, tak to do druhého lane.
no, to jít jako z druhé strany toho. Barčo, tak se jednou rukou toho drž toho modrýho a druhou se drž toho prostředního, co jsi přivázaná. Jakoby natáhnout tam tu. Co jsi přivázaná, Báro? Drž se toho, čím jsi přivázaná. Jednou rukou se drž toho přivázaného. Se toho té klasky nahoru, no. No, již si poradíš. Kauštovat, no super. Již si poradíš, Barčo. Jdeš do kopce. No. Nahoru se vždycky líp, jak dolů. To nešel ani, kdybych to měl zvládnout. Ale ona to chce mít co nejrychleji za sebou, víš? No super. Pěkný. Asi jaký vydejchej, Barčo. Vyklepej ruce. Máme energii, ale. A jsme dole, dobrý. Ještě. Nebudeš mít žádné takové. Pojďme ještě. Je to určitě už. Aha. Tak počkej, tam asi jednu. No tak to bych nedal ani náhodou. A to ještě sama. Odpočíň tam na tom třeba. Tak ještě, tak to přijde ruky. Já ještě hodně za sebou má. Na těho druhu. To nás kolik je celkem? To nevím, těch bude tak 30, ne? Až tam dozadu. Slouže to. Mně ne. Ale tam ani byl No, však on tam sláká vodu, tam jsou ty. mohlo by to být další. Se vůbec nesměješ, Baruno. Co? Se vůbec nesměješ. Ahoj, lidi! No, jedíš. Tak tam mě vidíte. Jsi taky mi nějaký komentář k tomu. Já vím. Ještě nezveš, to nemá cenu. Brečet, křičet. Báro, koukej si, co děláš, že koukáš na někoho úplně jinýho. Máš tu karabinu, no. Teď jsi provazochodec. Co? Teď jsi provazochodec. Vidíte, jako postupuju.